Tak vás tady vítám na úvodu dne, mě se sluníčkem. Já vždycky říkám, že přijíždím z Krkonoš, ale tentokrát vás musím zklamat. Konkrétně teda jsem přijel z Prahy. A jak tady už říkal Josef, já jsem přišel s tématem remote work a nomádství. Za mě to je jako jasný, až se tomu věnuju, ale ukázalo se, že to dost lidi zajímá, obzvlášť teda v tom IT. Čili se tady dozvíte, co to je, jak na to, jaké to je, jak se zařídit finance, co dělat, výhody, nevýhody. A budou to teda konkrétní nějaký rady nebo tipy a budu rád, když se v průběhu zeptáte na nějaký rychlej dotaz. Pokud bych měl říct, na koho to může být zaměřený nebo pro koho to může být zajímavý, tak to jsou HR specny, firmy a týmy, které fungují anebo chtějí fungovat remote a samozřejmě lidi, kteří by chtěli fungovat remote a třeba i cestovat. Jsem teda Josef Jebavý, nezávislý IT konzultant, což znamená, že typicky pracuji s Linuxem anebo se věnuji vývoji softwaru na míru. Většinou to je taková kombinace. Jsem členem Geek Clubu, příznivec OpenAltu. Jezdím sem tradičně, když nejsem teda v cizině. A stal jsem se teda i nomádem, ač lidi si toho mě mysleli, tak pak mě nezbylo, než se jim stát. Většina lidí si myslí, že to remote nebo nomádství, že to je dovolená, že to vypadá takhle nějak, ale to jsou představy, takže já vám tady ten mít tak nějak zbořím a řeknu vám, jak to je reálně. Takhle ten obrázek, jak vidíte, tam to vypadá jako, že je taková mlha, ale to je kalima, to je písek ze Sahary, který přichází na Kanárský ostrovy, takže tam je takhle špatně vidět, třeba ještě hůř, a i se blbě dejchá, takže jako ta práce z pláže není úplně ideální. Když teda nemáte tu kalimu, tak vám se třeba svítí sluníčko na monitoru, anebo tam je písek a nevím, jestli máte rádi nějaký nepořádek v klávesnici, ono pak třeba ani ty klávesy nemusí jít mačkat. Takže určitě práce z pláže není něco, co jako je funkční model, i když to vypadá hezky. První, co bych chtěl vysvětlit, jsou termíny, poněvadž většina lidí právě v oblasti HR vůbec neumí pomenovat termínama správně věci, ať už je to Java versus JavaScript, anebo takový ty oficiální věci, co ani nesouvisejí s IT. Co je to home office? Home office je to, že chodíte do kanceláře a pak se zeptáte šéfa, nebo se nějak domluvíte, že někdy budete pracovat odinut, typicky z domu. To z domu bych možná zdůraznil. Čili tam se musíte teda požádat o to povolení. Remote work je, že pracujete z domu a když vás chce někdo, nebo někať jinak, a když vás chce někdo v kanceláři, tak oni se musí zeptat vás a vy jim řeknete OK, já přijedu. No a nomádství je to, že pracujete vzdáleně, ale typicky nejste na jednom místě. Čili ten váš domov může být různě v průběhu času, anebo prostě třeba na zimu odjedete do tepla. Ale jinak ten princip je podobný remote, mač pořád pracujete vzdáleně. Důležitý je zhodnotit nebo uvědomit si typ spolupráce, jestli jste zaměstnanec nebo švarc, což je skoro to samý, že jo? Spousta lidí pracuje na švarc, tak ten vztah je nějaký jiný. Pak tu máme kontraktory, to bych řekl, že v Čechách se moc nevyskytuje, a pak tu je freelancer. Když máte tu zaměstnaneckou smlouvu, tak tam je doslova specifikovaný, odkud můžete pracovat, takže pokud vám to tam nenapíšou, tak nemůžete dělat z domu, než to ten freelancer tam prostě pracujete od někaď a zákazníkovi to vlastně ani nemusíte říkat. No a proč to dneska jde? A to nejenom v tom IT, to díky technologiím a díky tomu teda, že máme open source, protože to nám umožňuje spousta věcí. No a tady máme jakoby takový ty, já bych řekl výmluvy, proč to nejde, psychologie. Musíme si teda nějak k tomu rozhodnout, jakože to jde a následně ono to půjde. Někdy argument je sociální kontakt, ale pokud pracujete z domu, tak můžete chodit mezi lidi jako za kamarádama na různé akce a tedy ten sociální kontakt podle mě není o tom, že se stýkáte s lidma v práci, mač v práci to jsou kolegové, to není váš sociální kruh. Pak musíte mít nastavený nějaký procesy, poněvadž bez procesů se nedá dělat nic. Tohle to vám dost ulehčí samozřejmě technologie a samozřejmě musí fungovat komunikace. Ta při práci remote bude stavět na těch technologiích. No a teďka, když ty lidi třeba dělají
z domu, tak co si pod tím ty lidi představují? Někdo si představuje, že když je někdo doma, tak teda asi nepracuje. Jo, takže většinou tam je problém spíš té druhé strany, šéfa, rodiny, kamarádu, jakože vlastně jste doma, to nepracujete, že jo, to máte volný čas. Pak je důležité mít na to místo, těžko se vám bude pracovat na jídelním stole. Znám jednu firmu, tam fungovali z důvodu, že potřebovali lidi od někud jinuť remote a ten člověk, přestože tam dělal mnoho let, tak fungoval z kuchyňského stolu, to jsem nechápal, že mu někdo z té firmy jako neřekne, anebo mu prostě nekoupí nějakou výbavu. Pak potřebujete mít samozřejmě klid, co se týká toho, když budete pracovat někde doma a máte rodinu, a mít nastavený rutiny. A když jdete do práce, tak už máte rutinu, že tam musíte dojet. Takhle, když si nějakou rutinu uděláte doma, tak vám to může hodně usnadnit. Ty konkrétní věci jsou teda například byrokracie. A konkrétně, když jste zaměstnanec, tak musíte splnit nějaký pravidla firmy anebo státu. Takže jako za předpokladu, že si to s tou firmou domluvíte a podepíšete, tak i jako zaměstnanec není problém pracovat remote nebo mít home office. A tam teda ještě třeba bude záležet na dalších podmínkách, nějakých detailech, to si zmíníme. Asynchronní práce vám všechno usnadní. Podle mě to je i efektivnější způsob komunikace v určitých případech, nebo často ve většině. A má to další výhody. Nutnost jsou ty digitální nástroje, protože v kanceláři si můžete teda povídat jako z očí do očí, ale když neumíte používat nějaký digitální nástroj, tak jako remote se nedohodnete. Často budete potřebovat VPNku, to tady asi každý zná. A pak je dobrý teda promyslet vlastně, odkud pracujete. Mač něco jiného je, když pracujete ve vlastním státě, v rámci EU, mimo EU, a pak taky záleží na časové zóně. Ta časová zóna je důležitá, pokud musíte pracovat synchronně, a to EU například z pohledu telefonního operátora, anebo pak zákonů a těch pravidel té firmy, čili té byrokracie. No a to hlavní, co nám umožňuje tu práci remote, je notebook a ta výbava. Čili často, pokud máte notebook, tak na spousta těch moderních profesí je všechno, co vám stačí, právě ten notebook. No a jaký bude mít pracoviště? Třeba takovýhle. Ale ona práce jako na notebooku je nic moc, že jo? Tam se budete hrbit, nemáte žádný dobrý periférie a tak. Takže ať už pracujete remote, jste nomádi, anebo dokonce i když jste v kanceláři, tak byste měli promyslet, jaký máte periférie. Já mám tady třeba dvoudílnou klávesnici, která je velice zajímavá, vertikální myš. A tohle to všechno vám může zlepšit práci, ať už jste z domu, anebo takovýhle periférie si můžete vzít kdekoliv sebou. Na ten notebook se hodí třeba i nějaký pěkný stojánek, praktický. Tady ten je velice mobilní, já mám pak tenhle, ten používám doma. No a neméně důležitou věcí je i židle. Viděl jsem spoustu židlí, ale například ty gamerský nic moc, ale pak zjistíte, že klasická jídelní nebo obyčejná kancelářská židle je velice dobrá, pokud teda je robustní a pevná. Když tu židli vysedíte, tak pak jako na ní budete sedět nakřivo, a nebo když pronajmete nějaký byt, kde mají nějaký módní židličky, tak na tom se vám bude hodně blbě pracovat a pak z toho můžete mít různý bolesti, takže na to bacha. Takovouhle výbavu mám já doma, polohovací stůl, židle, monitory. Monitory samozřejmě při cestování mít nebudete. Můžete sehnat nějaké místo s polohovacím stolem, anebo i víc monitorů. To už záleží, jak budete vybírat, ale dobrý si to uvědomit, že asi pracoviště doma nebo v kanceláři je nějaký jiný než někde jinde. Ale ono to jde řešit. Na tom levém obrázku, tam například jsem v nějakém kempu a mám pracoviště pro stání. Takže super, nemusím tam nějak nešikovně sedět a dokonce můžu stát. Napravo to mám nějaký jiný pracoviště. Ten horní stoleček, to je klasický IKEA stoleček, to uvidíte skoro všude. Takže jako tohleto, když takhle zkombinujete s jiným stolem, tak hnedka máte pracoviště pro stání. No a pak třeba můžete pracovat tak, že máte nějaký zajímavý výhledy, jste na sluníčku, anebo v nějakých zahradách.
a můžete mít různý pěkný výhledy na moře. A nebo prostě půjdete do nějakého coworku, tam je teda výhoda hlavně vždycky, že budete mít dobrý internet a nějaký monitor, nebo třeba i nějaký budky na telefonování a cokoliv dalšího. Ty coworky jsou typicky velice dobře vybavený, takže když potřebujete pracovat, tak to není problém. Tam je nějaký dotaz? Jak se pracuje na klávesnici u míst na stání? A nebo je ta rozdělená klávesnice? Ne, u těch míst na stání. To je potřeba, no tak na levé straně mám notebook, napravo mám taky notebook. Pokud bych měl externí klávesnici, potřebuji mít ten stoleček větší. Což samozřejmě jako pak znamená, to je jako problém, který asi nevyřešíte, no. To v tom coworku jedině. Tu klávesnici si sebou vozím, když třeba jedu autem. A pak tam samozřejmě musí být nějaký stůl, nebo ji používám v sedě, typicky. Ty improvizované místa pro stání, tam typicky není teda místo na klávesnici. Tam je problém s tou myší, tamhle je vidět, že to mám podložený, aby to bylo ve správné vejšce. A mám tam položenou tu vertikální myš. Tamhle někde, mám to zaplý? Ne. No, ale mám tady laser. Tak. No, tadyhle mám takovou elektroniku, ta mě řeší nabíjení notebooku, poněvadž člověk má doma spousta baterií, třeba z auta, a tímhletím jednoduše z autobaterie můžete nabíjet notebook a velice efektivně. Takže nepotřebujete měnit z 12V na 230 a pak používat zdroj. Tohle je mnohem efektivnější a můžete tím několik dní dobíjet notebook. To platí v případě, že teda nemáte k dispozici elektřinu. Tolik té výbavy a podstatný samozřejmě pro nás bude internet. Když je pevný internet, je to fajn, v cizině ta kvalita, ale může být dost problémová. Jistotu budete mít v coworku a pak můžete mít samozřejmě mobilní data. V případě, když máte českou simku, tak ty mobilní data můžou být problém, dneska už to je lepší, ale nejlepší je si vždycky pořídit lokální sim. Protože pak můžete mít typicky za dost málo peněz, mnohem víc dá, ty tarify jsou lepší. Navíc ten internet budete mít všude a často čím ta země se považuje za méně moderní, tak tím lepší tam je to mobilní pokrytí a lepší ceny toho internetu. Tady mám nějaký obrázek, nějaký nabídky, takže tam vidíte, že úplně běžně nabízeli za nějakých 17 € 40 giga. To byla teda oficiální nabídka. Já jsem měl ve Španělsku simku od Vodafonu, kterou jsem si vždycky jenom předplácel, takže člověk se nemusel upisovat a reálně tam měl na 28 dní za 10 € 60 giga, což bylo úplně fajn a navíc vám ty nevyčerpané data převáděli, takže když jste jeden měsíc potřebovali víc data, tak oni tam byli od těch předchozí, takže úplně super. Já jsem tam pak koukal na videa ve vysokém rozlišení třeba přes mobilní internet. Pokud jde o ČR, tak tady mám takový dva typy. Krom samozřejmě tarifů existují dvě předplacenky, ale které teda se nedají úplně běžně koupit. A to je O2 100 GB za 350 Kč aktuálně na měsíc a T-Mobile má 100 GB za 300. Takže to, kdybych chtěl někdo normálnit po Čechách, ale je problém ty předplacenky sehnat, ale dají se koupit z druhé ruky. Jo, to je dost důležitá věc. Vůbec neroumujou. Takže kde pracovat? Uvědomili jsme si, že to pracoviště je dost zásadní věc, pokud chcete odvádět kvalitní práci a dlouhodobě pracovat. Někdo preferuje kavárny s notebookem, to je docela dobrý řešení, pokud máte rádi kavárny. Cowork, to je perfektní jistota, pokud chcete mít kvalitní pracovní prostředí, dobrý internet, anebo můžete pracovat z bytu. Tam samozřejmě záleží třeba na tom internetu a tedy já osobně preferuju pracovat vždycky z nějakého bytu nebo pokoje, co mám pronajatý, poněvadž mi to šetří čas. Když si řešili to cestování, tak přemýšlejí nad financema. Ale pokud teda pracujete remote nebo jste nomádi, tak pracujete,
máte příjem, takže ve výsledku vlastně to není o nic víc nákladný, nebo nemusí být o nic víc nákladný, než když pracujete z domu, nebo dokonce to třeba může být levnější, než kdybyste měli žít v nějakém velkém městě. Výhodou je mít Revolut, s tím se jednoduše dobře všude platí, převádějí se tam měny, většinou, myslím, že s tou Revolutkou se mi nikdy nestalo, že by nějaký bankomat nebo platební terminál mě chtěl tam dělat nějaký převody měn. No a když potřebujete cash, tak je dobrý si najít bankomat. Tadyhle třeba v Las Palmas je bankomat, který nevyžaduje žádný poplatky od Deutsche Bank. Důležité je si promyslet, jaký typ cestování chcete. Můžete si pronajmout byt a pokoj, nebo pokoj. Můžete cestovat v obytném autě dodávce, anebo to můžete vzít punkově, což je moje oblíbená varianta v některých případech, cestovat v autě, tam máte stán a pracujete tak nějak venku, i když samozřejmě míň, to cestování pak má prioritu. Jak schánět bydlení? Airbnb je podle mě perfektní nástroj, jak vyhledávat bydlení, který je mnohem víc takový lokální, různý sociální sítě, portály jsou a samozřejmě kontakty od místních nomádů jsou vždycky ty nejlepší typy a hlavně konkrétní typy. Takže tam máte jistotu vždycky, že seženete to, co jste si domluvili. Jak se pohybovat v okolí a poznávat ty místa? Pěšky, elektrokoloběžka, taxík, to jsou takové klasiky. Moje oblíbené je pohybovat se autem, kde mám kolo, a neopak na skateboardu, poněvadž to je velice rychlý, flexibilní a nemusíte sebou tahat nic velkého, jako je kolo. Ale to kolo je vždycky dobrý prostředek, jak poznat širší okolí města a to město samotný. Tak. Samozřejmě tam máme městskou dopravu, která třeba v Las Palmas je takhle na kartičku. No a když takhle budete pracovat nomádsky, tak pak samozřejmě budete chtít využít ten čas na výlety. Když budete nějaký zaměstnanec a mít přesnou pracovní dobu, tak vám nezbývají nic než víkendy, ale víceméně třeba můžete vyrážet i ráno a večer aspoň poznat to město, což je zásadní výhoda. A nebo když budete fungovat asynchronně, tak si tu pracovní dobu optimalizujete. Mně se třeba osvědčilo udělat něco ráno, přes den, kdy je nejlepší počasí, jít ven, třeba surfovat, a večer se zase něco udělá. A nebo prostě podle toho, který den je jaký počasí, tak člověk si tu práci může taky samozřejmě přehodit. No a tím pádem můžete poznávat krásy v okolí, jako pomocí turistiky v té cizině. Vás to bude motivovat pak učit se cizí jazyky, takže budete moct trénovat angličtinu, což je podle mě zásadní jedna z výhod. A je dobrý se učit místní jazyk, takže když budete v nějaké části, kde jsou nomádi, tak tam bude nějaká místní učitelka, která vám ráda nabídne třeba i kurzy. No a ty jazyky se můžete učit i při místních aktivitách, třeba když hrajete nějakou deskovou hru, tak jste motivovaní si to přeložit a zapamatovat si, co to je. No a jak se stravovat? Tady je důležité si rozmyslet, co chcete. Nějaká kvalita, rychlost, zdraví, pestrost, cena, lokální suroviny. Takže jako jedna z možností je jít do restaurací, což můžete poznat, jak tam vařej. Ale může to být dost drahý kor, když budete chodit tam, kam chodí ty turisti. Tadyhle je třeba jídlo pro dva, takže to je ideální pro mě. A navíc to je ochutnávkový. Můžete jít do nějakého fast foodu. Některé fast foody můžou být i vlastně místní, dobrý a ekonomicky přijatelný. Tady byl nějaký pečený kuře s bramborama, to bylo pro mě tak 3 porce. A nebo si můžete vařit doma, což je, pokud budete v těch západních zemích, ekonomicky výhodný. Když byste byli někde v Thajsku, tak tam se prej vůbec nevyplatí vařit. Ale když si budete vařit doma, tak to máte jistý a navíc můžete obědvat v poledne, protože třeba ve Španělsku tam obědvají až ve 2 hodiny, že jo, tak tam ten režim je jiný a můžete mít takovýhle krásný výhledy při jídle. Pak to můžu dokončit? Jasně, mikrofon přidám. Můžu teda zeptat? Já se chci zeptat, jak je to s daněma. Jo, když bych, dejme tomu, žila ve Španělsku, pracovala pro německou firmu, kde platím daně? Jo, jako Evropská unie je asi pravděpodobně jedno, tam je to pravděpodobně v České republice, ale pokud pojedu na nějaký zajímavější místo a budu mít třeba přechodný pobyt,
dejme tomu v Brazílii, a budu pracovat pro Američany, tak daně odvádím v České republice? Tam záleží, jestli je člověk zaměstnanec nebo ne. Když budeš zaměstnanec, tak tam to je dle sídla té firmy a všechno je, to je jasný. Ve smlouvě. Když člověk teda dělá na sebe, tak tam v rámci EU by měl člověk platit daně tam, kde je 6 měsíců, což je otázka, když člověk cestuje tak, že vlastně není nikde. Ale jinak, jako když se člověk odstěhuje vlastně na nějakou delší dobu, právě víc než třeba těch 6 měsíců, tak by měl platit v té zemi, kde se vlastně vyskytuje. A je na to vůbec nějaký nástroj, který to kontroluje? Takových lidí není moc, tak ono se to moc neřeší. A když ten člověk platí v té jeho domovské zemi, tak daně, tak stát je spokojený. Jasně, no. Jasně. Jo, dobře. Ale jako je to velice dobrá otázka, zajímavá, na kterou asi nikdo moc neumí přesně odpovědět. Proto se na ní ptám. Děkuju. Já bych navázal, že taky můžu mít dotaz v podobném tématu. Nějaké zábavné příběhy s AMLkem a prokazováním příjmů při běžných jako převodech, anebo to je bez problémů už v současnosti? Já když jsem dělal převody v cizině, tak jsem to posílal rovnou z Revolutky jako ten transfer té evropské měny, to byla ta SEPA. Jo, takže banky neměly problém, že prokazování příjmů, odkud to přišlo a tady takové věci. Já jsem platil, nejvíc, co jsem platil, tak byl jako nájem, že jo. Jako kdyby, proti praní. Pořád stejný a pořád primárně z Čech. Od českých zákazníků na český účet. Jo, takže pak to problém není. Jako o mě přesně nevěděl, kde jsem, že jo.